Blíží se narozeniny, Vánoce, svatba nebo jiná oslava? Pak máme pro vás tip. Vytvořte svůj seznam přání na tomikup.cz a odešlete ho svým přátelům. Proč použít Tomikup a jednoduše jim seznam neposlat e-mailem? Tady je pár důvodů. Přátelé si na Tomikupu mohou jednotlivé dárky zarezervovat. O překvapení nepřijdete a nic nedostanete dvakrát. I po rozeslání můžete připisovat svá další přání. Díky Tomikup tlačítku přidáte do seznamu produkty z e-shopu rychlostí blesku. Přátelé mohou na oplátku odsdílet svá přání a vy si můžete zapisovat své nápady na dárky pro ně, jakmile vás napadnou. Staňte se taky mistry v dárkování. Používejte Tomikup.